Michal Forec zpívá svoji vlastní písničku v éteru M-rádia, teda teď spíš nevím, jestli ho spíš něco nebolí. Nebo, no, pichlo mě, to, píchla mě včela. Tady máte včely. Aha, jo, tak to asi rozebereme až potom. Prosím, řekni nám něco k téhle písničce. To byla písnička Zpět. Ano. A napsal jsem ji v takovém rozpoložení asi před 2 lety, kdy jsem se zamyslel nad minulostí a budoucností. A uvědomil jsem si, že opravdu je dobré se ponaučit z minulosti, žít v přítomnosti a věřit v budoucnost. Takže o tom ta písnička je a je to rovněž song z mý nový desky, kterou plánujeme letos vydat. Mm-hmm, takže k Vánocům si všichni mají napsat o tvoji novou desku. Jo, to je dobrý nápad, víš. Jo. Hele, já miluji Vánoce, co ty, a úplně Láska nebeská. Zbožňuju. A cukrový, ale to bylo super a úplně nejvíc. Jak Vánoce jsou svátek a já opravdu si užívám ten schon před vánoční kupu, dárky prostě hrozně moc, to vždycky koupím. A vy jste jídlo. Nehráli mezi Vánocema a Mamma Mia? Ne, 21. naposled, klapli dveře kongresového centra, odjel jsem domů, zapál jsem svíčku a jel jsem Vánoce. Jako a fakt, ty jsi z Prostějova. Já jsem z Prostějova. Ano, ale není to na tobě tolik slyšet. A dneska možná jo, protože jsem takový nějaký ještě rozespalý, ne? Nebo ne? No není to tak hrozný, není ale hlavně ani hrozný. V těch písničkách. A ono většinou zbavit se do nějakého dialektu, to je docela složitý. Je to těžký. Já už jsem taky 10 let v Praze žiju, že jo? Ale mně stačí jeden telefonát s tátou například a už to tam je. Takže to tam je. Doma to jede pořád. Doma to jede furt, ale já samozřejmě, když se snažím, tak můžu i mluvit jakoby normálně. Nebo česky, teďka bych neurazil Moraváky, Morava. No, moravský přízvuk je fajn, ale mluvit česky neznamená jako být jako Čech, ale mluvit česky jako normálně. Zase ta představa, že bys vystoupil na to jeviště v té Mamma Mia a začal by si zpívat s tím moravským přízvukem. Hele, tam, no tak víš co, nevíš, jak zní řecký přízvuk v češtině. No, to jsou řekové. Já hrál třeba v Dětehráje, jsem hrál jakoby kluka, který přijel z Ameriky, ne z Austrálie, po dlouhý době s tátou. Takže vlastně ten moravský přízvuk tam byl docela i fajn, protože to bylo takový exotický. z té zahraniční cesty, no, takže to tam je fajn. A řekneš nám nějakou zábavnou historku z natáčení? Ježiš, těch je, pane, jo, já si pamatuju, Mamma Mia, no tak těch ještě zatím moc není, protože kromě toho, že jsme zkoušeli 3 měsíce v kuse nároční zkoušky, to byly tanečně, tam tančím asi 7 věcí, těžký, třeba vůle, aha, máš jedné možnosti, a teď rychlý a je to asi 6 minut a furt tam něco tančíš jinak. No ale z dětí dá je, můžu říct třeba, tak to jsou taky historiky, jsme hráli třeba na Bratislavě, Sagvantov, jestli ho znáte někdo, takový opičák, tak ten se jednou zbláznil a čím víc to hraješ, tak tím víc zapomínáš texty. Mm-hmm. A i když jsou to texty o A, B, A, Libeli, Koně vzeli a Cčka, sbírám Cčka, nevím co všecko, tak já tam zpívám píseň Každý mi tě lásko závidí. A tu stejnou píseň tam zpívá i Sagvan v první půlce vlastně před dědictví ten muzikál. No a hráli jsme v Bratislavě 6x po sobě každý den pro vyprodanou halu sportovní 2,5 tisíce lidí. Takže nás vidělo asi fakt 12 tisíc lidí během toho 6denního jakoby turné, co jsme tam měli před asi 4 lety, to je 3. A tak Sagvantov je ten, jak byl zblblej, protože to byla hala a přišel k nám, tam máme scénku na jevišti, sedíme u stolu jako v hospodě, já jako spolu s dalšíma asi 4 lidma a Sagvan k nám přijde a zpívá nám písničku pro holku Každý mi tě lásku závidí, kterou právě on složil v tom, jako v tom příběhu. No a já jsem věděl od začátku, že něco špatně, že Sagvan prostě neví vůbec nic, okno jako blázen. A teďka se ke mně tak jako nahnul, protože věděl, že tu písničku znám a věděl prostě, už se napojil na mě a jak jsem ho viděl, ty jeho oči, který byly úplně zoufalý a vůbec nevěděli, vůbec úplně prázdno, jenom ta kožená bunda, ten gel na hlavě, tak poznal jsem teď jednu z mála, blablabla. A teď je tam část, kdy se zpívá sakra, teď si nespomínám. Takže konec historky v dalším vstupu.